Letošní ročník festivalu Jazz Goes to Town probíhá poprvé pod hlavičkou královéhradecké kulturní neziskovky Kontrapunkt. Konceptem se festival opírá především o navrácení se k původní myšlence, která je vtělená do samotného názvu festivalu. A kolik produkcí festival jazzovým příznivcům nabídne? 19 koncertů a hudebních produkcí v tom hlavním programu a zhruba 15 koncertů v takzvaném off programu, což je vlastně taková největší novinka letošního ročníku, kde jsme vyslali do světa výzvu a hlavně začínajícím umělcům, studentům, aby se přihlásili a pomohli nám rozžít především kavárny, hospůdky i ulice. Hraje se v koncertních sálech, hudebních klubech, barech i kavárnách. S kamerou jsme se podívali do biocentrálu na jazzové trio, které dorazilo ze zahraničí. Dneska můžete vidět trio, Mike Fletcher trio. Jsou to vlastně dva Britové s jedním polským hudebníkem. A myslím, že se máme moc na co těšit, protože jsou velmi schopní v improvizacích. Takže myslím, že si koncert užijí sami o sobě. Na festivalu se vedle sebe představili špičkoví tuzemští i zahraniční umělci, nové jazzové projekty i začínající hudebníci. Rozmanitost jazzových stylů, umělecké fúze i doprovodný program učinil z letošního festivalu projekt s neopakovatelnou atmosférou.